Takže za mnou přišel Honza Zahradník s tím, že by chtěl nafotit soubor fotek v Indii, který by se později vyrobil kalendář, nebo teď to vypadá, že z toho bude knížka. O kořenech jogy a o tom, odkud yoga vlastně sama celá přišla. Peníze z tohoto projektu nebo z těchto těch fotek, výtěžek z toho by šel na cvičení z dlouhodobě nemocnýma v nemocnicích. A mně to přišlo jako super nápad, protože mám hrozně ráda projekty, které se dělají v Čechách. Myslím si, že pokud chceme pomáhat, tak bychom měli začít určitě doma, dřív než se vypravíme třeba do Afriky. A líbí se mi celkově to, že vlastně ta yoga jako životní styl a životní přístup lidem pomáhá si věci srovnat, dívat se na věci jinak a nejen to, že to cvičení je samozřejmě zdravý a prospívá lidským tělu. Rozhodli jsme se s Alžbětou Jungrovou rozjet projekt cvičení yogi zdarma pro lidi, kteří jsou nějakým způsobem nemocní nebo kteří potřebují a nemůžou si dovolit platit za hodiny jogi, a napadlo nás to ve spojení s Fatimou, která chodí k nám do yoga centra v Praze, který provozuju a která byla vážně nemocná a který yoga, cvičení jogi pomohlo během těch nejtěžších chvil její nemoci. S Alžbětou jsme připravili projekt kalendáře z Indie, Indie jako kolíbka jogi, který chceme z jehož prodeje chceme financovat právě cvičení zdarma pro lidi, kteří to potřebují. Už přes dva roky cvičíme v IKEMu na Centru preventivní kardiologie pacienty a bývalí pacienty, kteří mají vážné srdeční poruchy. A jelikož tam už dosahujeme výsledků a po těch dvou letech se dá říct, že to cvičení lidem pomohlo, tak právě i ve spojení s Fatimou, která nám chodila a ještě stále chodí cvičit jogu, a teda nám řekla, jak jí to pomohlo, když byla nemocná, tak bychom z prodeje kalendáře chtěli financovat nebo rozšířit to cvičení nejenom do IKEMu, ale i do ostatních nemocnic a center. A jde nám o to, aby to bylo zdarma pro lidi, kteří jsou na dlouhodobě v pracovní neschopnosti a nemůžou si dovolit cvičit jogu za normální komerční podmínky. Nebo nemůžu se dovolit platit za lekce jogy. Yoga mi pomohla, když mi bylo nejhorší. A to, když jsem zjistila, že mám schopný nádor. A pomohla mi i před operací, po operaci, během chemoterapii a ozorování. A taky mi pomohla, abych nabrala ta antidepresiva a že jsem cvičila jogu pokaždé, když jsem mohla.